Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa, zase tady máme Bubblegum Simulator. Informace, co jsem nehrála teďka, vím, je tam nová místnost nebo nový portály, kouknem se na ně, už jsem tam byla, ale chci se pochlubit, jednou na streamu jsme s Vendelim zkoušeli získat tyhle ty pety, kteří byli tady, jak byly na tom, na ty vánoční nebo to zimní, tak jsem dostala i druhýho, takže mám dva stejný. Ale nejdřív si dojdeme pro bedny, ať to máme z krku a půjdeme se podívat na ten nový svět. Byla jsem tam, jsou tam noví, jsou tam noví sakra teďka ve čtyřce, v pětce, je to možný, asi jo, nevím, zase nevím, kde to je. Jsou tam noví, no, nevím, něco tam je novýho. Candy, je to možný nějaký sladkosti. No, jsou tam úplně noví, jako ne penízky ani drahokamy, je to tam úplně něco jiného. Super, tohle si vezmeme a jdem se tam podívat. Stále nemám otevřený ten poslední portál odsaď z té pětky, ale k tomu se snad jednou dostanu. No, takže tady máme Candyland. Dostala jsem se až nahoru, ale tak projdeme si to i spolu, vidíte, mám všechno otevřené. Tady mám 200, aha, já už mám milion, tak tady asi taky nic. Co máme tady? Za 300? No, teďka si nejsem jistá, jestli jsem si... Oho, tady jsem ještě žádný neotvírala. No tak jednou si otevřeme, jo. To věci vypadá hustě, jak je to vidět přes to. Oh, gummy doggy. Jdem se podívat, kolik dostává, jo. Někdo na streamu si pamatuju, tak jste chtěli vidět moje pety, tak mám je tady. Hodně si tam, musím tam zase tyhle ty dát pryč, protože je prostě musím dát pryč. Ale kolik dává tohleto? 60, 50 a já mám tohodle, jo, tak tohle je o 100% lepší. Takže sbíráme tady tyhle ty bonbonky. Dostáváte jich celkem málo, takže je to úplně na houby, ale dobře se to celkem jako farmí tady dole, než nahoře. Je to takový lepší. No. Jdem se podívat nahoru, porejdeme to, snad to vyskáču, já bych taky mohla žvejkat, že jo. Já to zapomínám. Kouknem se přes tohleto, aby se to viděli, máme tady růžové, a jasně, netrafím se tam. Ještě budu questy sbírat sebou během toho. Ale máme tady čtyři světy, celkem rychle se to dá fakt... Dobrý. Rychle se to dá naskákat, takže tam fakt během chvilky. Takže, což je zase fajn, protože to není nic dlouhavého, netrvá to moc dlouho, tak jo, tady máme první. Samozřejmě vezmeme si bednu a skočí. Jo, já bych si vlastně, jo, no. Tyhle ty mi nedávají vlastně, ty jsem zapomněla. Mi vůbec nedávají ty candylandy, nebo candy bonbonky. Mi vůbec nedávají, takže si, jo, tenhle ten mi dává, ještě něco mi to tam dává. 117, jo, tenhle dobrý, ten dává. Tenhle ten je lepší. Jsem ho dala už pryč, equip. Dám si tam něco, aby mi to, že ho naskakovalo více. Tenhle dává málo, tenhle ten je lepší. Tak jo, a mám i takovýhle krásný, jo. No. Takže, seberem si tohle. 88 000. Tak jdem nahoru. Bych takhle zase mohla, že jo, žvejkat. Já furt na to zapomínám. Skočím tam, dobrý. Už jsem se lekla. Tak jo, za chvilku jsme na dalším. Vyskočím sem. Tam jsem měla vyskočit, tak jo, už nemusím žvejkat. Vyskočím sem. Jo, sem vyskočím v cajku. Hej, jučtehle, to jsem se ani předtím nevšimla, vidíte to tady? Tady? To je asi ten druhý svět. No. O, tady už máme černo, tam nedoskočím, super. Tam taky nedoskočím, sakra. Dobrý, fuj, teď už tam doskočím. A nebo taky ne. No.
To je asi jako podstata tohohle celého světu. Máte tady nový pety, sbíráte nové, já nevím, můžu říct zase peníze, ale nic jste neviděli. Nic jste neviděli, jo? Nic jste neviděli. prostě něco, za co kupujete. Věci nový. Už tam skočím? Jo, dobrý. Repajt. Jo, za 2000 to chci. Jo, tady kupujeme, jasně. Jo, to jsem si koupila předtím. Slot 11, jako to kupuju jen tak? Asi očividně, jo? Tak já to mám hodně, mě to nevadí. Oho, ten vypadá hustě. No, kolik mám? Aha. Trošku jsem to vyplácela. No, ale jdem se na něj kouknout. Jasně, takže furt mám lepšího tohle, jasný. No, ten už je lepší. Ten je trapnej. To je taky trapný. Trapný. Jo, tenhle ten je taky dobrý. Celkem. Tak si dáme pryč tohle a dáme si tam tohle. A to je všechno. Takže si tam nechám tyhle ty dva. Jo, takže tohle si hezky pozbíráme tady a jdem skákat dál. Jo, tady už máme fialový, jak jsme ve tmě. Furt je to dokola, ale teďka nám chybí už jenom dva portály, myslím, že už jsme dva vyskákali. Je fajn, že to fakt dlouho netrvá, takže to máte během chvilky i vy určitě. Víte co, jednoduše vám to ukážu. Jdem spadnout až dolů a ukážu vám toho přes ty portály, to bude jednodušší. To nech se s tím tady srát, pardon, ale je to tak. Tak jo, byli jsme tady, takže jdeme sem. Kouknout sem. Oh, jo, tady můžete vyměnit za diamanty, krystaly, diamanty ne, krystaly, za 10 krystalů na jeden bombónik, což to nedělejte, to jsem dělala já poprvý. Ale jako nevadilo mi to, protože jsem měla hned zpátky zase ty miliony, takže mi to nevadilo, ale je to takové zbytečné. Ale nevadím, jdem se vrátit zpět, že jo, protože nechci skákat. No, jo, jsem líný prasem. A mám tady poslední. A tady už máme krásné perly. Tady už dostáváme i tisíce. A vlastně tady máme, o, tady mám vlastně taky bednu. No, vidíte, už jsme zase na milionu, jsem to, že jo, pro celý prodala. Nebo takhle. A to je vše, ale koukneme se takhle dolů. Projedeme si to, skočím dolů a projedeme si to dolů. Takže máme tady krásné červené. Je, market. Ne. Krásné červené, tady teďka skončíme. Vidíte, je to fakt krátký. Tady teďka budeme na dalším portálu. Jo, tady máme portál. Dobře, jsem se bugla. Dobrý, teďka jedem dál. Teďka se dostáváme na ten, jak jsme vyskákali. Na ten druhý. Ne, ještě jednou spadní. Na ten druhý. A půjdem za chvilku dole. Jo, ten úplně obletíme. Druhý. A už jsme zase na světle. A jsme zpátky dole. Tady ne. No, tak během cesty si vezmu tohle. A nemůžete tady prodávat žvejkačky, protože jste v jiném světě, takže ještě tak pro info, kdo to ještě nehrál. Ale vy jste to určitě všichni už hráli. Co máme tady? Mě opět štve, že tady prostě, když máte žvejkačku, tak nemůžete vlastně vyskočit někam. To je na hobby. Takže vypadá to fakt. Vidíte, tady to taky nemůžete vyskočit, ne? Zase byla někde nahoře. No ale když máme ten milion, tak si nic kupovat nebudem. Nebudem. Takže jsme si, jo, co je tohleto? Jo, to jsou hetky.
nic mi to neví. Jo, to jsou křík? Tak to chci vidět, počkejte, když je to bude. To si v patech nebude, co? Jo, počkejte. Ne. A, tady. Jo, to můžu takhle přidat někomu, jas. No vidíte, to je třeba nová věc, kterou jsem nevěděla. O, sestr má křídla, ty jsou rostomí. Jdem si koupit další. Jo, tady můžeme mít, počkat, takže tady můžeme mít křídla. A získali jsme, jasně, žádný epický. Tady máme hetky. No. Koupíme si všechno, koukneme se na to. Tak to se mi nelíbí se rovno. No, koupíme si všechno. zajímavý. Chceš nějaký lingární pety? Nechcem. Odpovíme. Ne, ne. Jo, jestli to koupíme taky, že jo, to je jenom 500. No, zaplej kapsok jsem si zvykla. Černý. Tak kde se nejvíc líbí ty křídla? Ty jsou taky hezký, ty by se mohly dát tomu. 22, tyhle ty jsou lepší. A tyhle ty se mi zase líbí víc k tomuhle tomu. A dáme nic, jo. By se mohly dát klidně tomuhle tomu. A tohle bychom dali komu? Počkejte, takže křídla? Jak to, že nemá křídla? Já jsem mu to nedala? Aha. Tak mu to dáme teďka. Už je má? Nemá. Také mu se neukazujou. To nevadí. Ale tyhle ty jsou úžasný. Ty jsou fakt úžasný. No. Jdem zpátky. Aby se prodal žvejkačku. Aby se prodali žvejkačku. Už jo, kliknu, čus. Ha, 50. Ani nevím. Teďka jsem se... Jo, já ještě na novou žvejkačku nemám, teďka fakt stojí hodně. A jak tady vůbec nechodím sem, co v druhém, je to možný, asi jo, kouknem. Jo. Já myslím, že na žádnou žvejkačku novou nemám. Protože fakt jsou drahý. O, 35 milionů, tak to nemám ani, kdybych chtěla. A příchod jsem si koupila Venom. Ale tady na to mám. Na tohle. Ale to je zbytečné. Na tohle mám taky. Tady to. Mně se líbí ta Venom. Protože to vám taky ukážu, že jak vypadá. Já jsem to nezeptla. Já, protože já ji nemám. Já zapomněla, že jsem ji prodala. Je, mně se fakt líbí ta zelená. Je fakt hezká. Takže, představili jsme si nový svět, který už máte sice za sebou, ale to nevadí. Koukli jsme se na něj. Ale jsem ráda, že jsme si koupili tyhle ty křídla. Ty jsou fakt bombastický. No nic, to bude asi pro tohle video všechno a děkuji, že jste se podívali a uvidíme se příští. A mějte se krásně a ahoj!